Jsme se vlastně o této akci dozvěděli od učitelů, kteří nás učili v bakalářském studiu a absolvovali jsme minulým roku jeden ročník, který byl v Jihlavě, týkal se dopravních staveb a tam nás vlastně ta akce zaujala, takže jsme se zúčastnili v tomto roce znovu opět zde. Pravidelně mi chodí na e-mail informace z komory autorizovaných inženýrů a techniků, takže přes komoru. O semináři jsem se dozvěděl od svého vyučujícího, momentálně jsem student, doktora Petra Cekrleho z Ústavu zkušebnictví na VUT v Brně. O semináři jsem se dozvěděl z informací na internetu, na stránkách výrobce jsem viděl odkaz na tento seminář a tak jsem se rozhodl ho zúčastnit. Na tento seminář jsem došel v podstatě tím, že naše firma je velkým odběratelem betonu, konkrétně od tady Českomoravského betonu a počítám, že oni to rozesílali všem svým zákazníkům. No, ve své podstatě v loňském roce se ty semináře prezentovaly na stránkách nebo na propagačních materiálech komory autorizovaných inženýrů, přesto jsem se dozvěděl. Přihlásil jsem se na loňský ročník, pak mi to z časových důvodů nevycházelo, takže letos jsem to zkusil znovu a pozvánka už mi přišla automaticky. Já jsem už jednou byla, a to v loni, a to mi řekla kamarádka. Ona to četla v tom magazíně stavebnictví nebo tak nějak, protože její táta pracuje v nějaké takové firmě a tam pravidelně čtou ten magazín a z toho jsem to dozvěděla. Já jsem se dostal poprvé do kontaktu s Beton univerzitou přes Českomoravský beton, kdy mě oslovil inženýr Veselý, jestli bych nepřednesl nějaký příspěvek o trvanlivosti betonu a vůbec o zkoušení betonu. A od té doby vlastně, což je nějaké 2-3 roky, se na těchto přednáškách podílím. Tak jednak z odborných časopisů, myslím, že ty pozvánky se objevily v Betonu TKS a dokonce i ve Staviteli. My máme předplatné těchto časopisů, takže tam odsud. A jinak mi přišly, myslím, nějaké pozvánky také do mé mailové schránky. Studuju tady fakultu stavební v Brně a o této akci jsem se dozvěděl od spolužáků a přes internetové stránky. Tak je to v rámci našeho systému školení na podniku, bylo nám nabídnuto, že nějaký takovýto systém školení, takže byla nabídnuta i tahle přednáška.